Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači, dnes máme 17. května 2023 a vy uslyšíte zprávy Svobodného rádia. První zprávě se podíváme do USA. USA jsou pod atakem migrantů z jižních zemí. Newyorské hotely podle Newsweeku začaly vystěhovávat veterány, aby na jejich místě ubytovali migranty. Newyorské hotely vystěhovávají veterány bez domova, aby na jejich místě ubytovali migranty. Tato výměna umožňuje majitelům hotelu dodatečný zisk průměru $100 za noc, říká sloupkař vydání Carbonaro. Nyní starším lidem pomáhají aktivisté za lidská práva a snaží se najít nové hotely, kde by se veteráni mohli usadit. V další zprávě se podíváme k nám. Déšť rozvodnil menší toky na východě Česka, pohotovost je na Bystřičce. Hladiny menších toků na východě České republiky vystoupaly dnes ráno na 7 místech na povodňové stupně. Druhý stupeň pohotovosti je na Bystřičce nad nádrží. Na ostatních místech platí první stupeň bdělosti, vyplývá to z informací na webu Českého hydrometeorologického ústavu. Před rozvodněním toků následkem vydatných dešťů meteorologové varovali. Podle meteorologů napršelo během noci na některých místech v Beskydech a také v Jeseníkách kolem 50 mm na metr čtvereční a nadále zde prší. Maďarsko zablokovalo 100 miliony z vojenské pomoci Evropské unie Ukrajině. Maďarsko zablokovalo vyplacení další části vojenské pomoci Evropské unie určené Ukrajině, potvrdila dnes agentuře Reuters tisková služba maďarské vlády. Italská agentura ANSA dříve s odvoláním na nejmenovaný zdroj napsala, že Maďarsko nečekaně zablokovalo 8. tranši vojenské pomoci ve výši 500 milionů eur, což je asi 11,8 miliardy korun. Tato pomoc by měla být Kyjevu poskytnuta příští pondělí, napsala stanice BBC. Nápad zakázat dovoz potrubního plynu z Ruska nenachází v Evropské unii podporu, píše Politico. Evropský diplomat řekl publikaci, že tato položka pravděpodobně nebude zahrnuta do nového balíčku protiruských sankcí. Příliš velký odpor zemí závislých na zbývajícím plynu. 11. balíček sankcí je téměř připraven a zavedení tohoto významného opatření v tuto chvíli nebude fungovat, uvedl. Již dříve Financial Times informovali, že země G7 mohou v návaznosti na výsledky summitu v Hirošimě z 19. až 21. května v některých směrech zakázat dovoz ruského plynu z plynovodu Družba. V případě zadávání veřejných zakázek ředitelství silnic a dálnic bylo obviněno 21 lidí a 11 firem. 7 lidí policie zadržela, uvedl státní zástupce. Elon Musk řekl, že by na postu amerického prezidenta rád viděl normálního člověka. Musk to řekl v rozhovoru pro televizní stanici CNBC. Ukrajinského prezidenta Zelenského k ukončení konfliktu i za cenu jeho rezignace tajně vyzývá skupina vedená Polskem, uvedl americký novinář Seymour Hersh.
Indický ministr zahraničí zkritizoval výroky Borrella o dovozu ropných produktů z ruských surovin. Říká, podívejte se na nařízení Rady Evropské unie. Ruská ropa, která prošla hloubkovou rafinací ve třetí zemi, již není považována za ruskou. Doporučuji vám podívat se na nařízení Rady číslo 833/2014, uvedl indický ministr zahraničí Subramanyam Jai Shankar. Americký prezident Biden po summitu G7 v Hirošimě ruší své další naplánované cesty do Austrálie a Papua Nová Gvinea a vrací se domů kvůli hrozbě platební neschopnosti USA. Dnes byl v Paříži k ročnímu vězení v kauze odposlechů odsouzen Nicolas Sarkozy. Odvolací soud Paříže dnes odsoudil bývalého prezidenta Nicolase Sarkozyho v kauze odposlechů ke 3 letům vězení, z toho 2 podmíněně, informovala agentura France Press. Politiko. Evropská unie si bude muset při rozšiřování unie vybrat mezi Ukrajinou a Tureckem. V určitém okamžiku budeme muset jasně říci, že Ukrajina a západní Balkán jsou posledním rozšířením. Je nemyslitelné, aby Evropská unie mohla pohltit jak Turecko, tak Ukrajinu. Trh to neunese, uvádí list citace vysoce postaveného evropského úředníka, který si přál zachovat anonymitu. Poznamenává se, že výrazná podpora Kyjeva ze strany Bruselu by mohla donutit Evropskou unii, aby dala jasně najevo, že Turecko do Unie nikdy nevstoupí. Z tohoto důvodu si mnozí v Evropě v vozovkách odechnou, pokud ve druhém kole tureckých prezidentských voleb zvítězí Recep Tayyip Erdogan a nikoli opozice, která si klade za cíl větší integraci s Evropskou unií a také s USA. Uzavírá list. Nejen u nás jsou povodně. V italské Emilii Románě došlo k rozsáhlým záplavám. 5 lidí zahynulo, škody nefungují, školy nefungují a silnice jsou zaplavené. Itálie již zrušila víkendovou velkou cenu Formule 1 v Imole. Polsko předalo Ukrajině téměř všechny své stíhačky MiG-29, řekl v Reykjaviku prezident Andřej Duda. Téměř všechny naše MiG-29 jsme předali Ukrajině, o což nás Ukrajina požádala, uvedla hlava státu. Mohou nastat potíže s odesláním zbývajících letadel, protože jsou vybavena podle standardu Aliance a v tomto ohledu slouží bezpečnosti NATO. Polské letectvo má nyní navíc malý počet amerických F-16, ale o jejich přesunu do Kyjeva se nemluví. Duda ale podotkl, že Varšava je zároveň připravena vycvičit ukrajinské piloty pro práci s nimi. USA k americkému prezidentovi Bidenovi se nedostávají všechny informace o situaci na Ukrajině. To nejdůležitější z nového článku Seymoura Hersha. CIA si není jistá, že prezident pravidelně čte denní briefingy. Dokument se obvykle skládá ze 3 stránek. Představitelé západní Evropy a Pobaltí skutečně věří, že je čas, aby se Zelenský vzpamatoval a usiloval o mírové urovnání. Maďarsko, Polsko a Německo na tom pracují. Evropští lídři dali Zelenskému jasně najevo, že pokud vypracuje mírovou dohodu, může si ponechat svou vilu v Itálii a úroky z offshoreových bankovních účtů, ale on takové rady odmítá. V amerických politických kruzích se domnívají, že podpora Ukrajiny ze strany Bílého domu přesahuje potřeby konfliktu. V Bílém domě chtějí, aby Zelenský v uvozovkách přežil a nepodporují mírové plány spojené s jeho odchodem a vůdci Francie a Británie jsou Bidenovi příliš zavázáni. Zelenský tvrdí, že potřebuje peníze na vyplacení generálu a pokud opustí svůj post, jeho lidé ho zabijí. Ukrajině docházejí peníze. Příští 4 měsíce budou kritické.
zpět do naší kotliny. Vicepremiér a ministr práce Marian Jurečka říká, to, že by se minimální mzda ještě v letošním roce zvýšila, na to prostor nevidím. Podle jeho slov by vláda na její zvýšení přistoupila, pokud by se na něm dohodly odbory a zaměstnavatelé. Odboráři požadují navýšení minimální mzdy o 1000 korun od července a od ledna o dalších 1200 korun na 19 500 korun. Zaměstnavatelé ale vystupují proti tomuto návrhu. Jurečka by byl rád, aby od ledna byla minimální mzda součástí konceptu postupného navyšování. Francie. Ukrajinský velvyslanec ve Francii Vadim Omelčenko požadoval omluvu od francouzské televize RTL za výroky o Zelenském. Zveřejnil úryvek pořadu, v němž francouzský moderátor řekl, že 15. května Zelenský navštívil Elizejský palác se svým šapito. V pořadu pak zaznělo oznámení o Zelenského cirkusovém turné po Evropě a jeho setkání s evropskými politiky, jako by šlo o reklamu na cirkusové představení. Facebook odstranil účet zkušeného slovenského politika a právníka Štefana Harabina. Politikovi statusy sledovali tisíce příznivců. Harabin je předním protisystémovým politikem na Slovensku. Ve svých příspěvcích kritizoval nejen USA a EU, ale také Čaputovou a banderovský režim na Ukrajině, proti kterému by podle jeho slov zasáhl stejným způsobem jako Putin. Udělal bych přesně to, co udělal Putin v souvislosti s událostmi na Ukrajině. Je povinností Rusů pacifikovat nacisty, kteří od roku 2014 genocidně zavraždili 15 000 vlastních občanů. Použití síly ze strany světového zla nelze tolerovat, sílu musí někdy rád použít i světové dobro, napsal Harabin v jednom ze svých statusů. Vyšetřovatel NAKA později obvinil Harabina ze schvalování trestného činu. Sýrie. Téměř 3 měsíce po zemětřesení v Sýrii byl z trosek vytažen živý muž. Silně vyhublého, ale živého muže vytáhli záchranáři, uvedl portál Akhbar Fouri. Jak se mu podařilo přežít, není zatím známo. Je hlášeno, že zachráněný byl předán lékařům k pozorování a rehabilitaci. Erdogan řekl, že dohoda o obilí byla prodloužena o další 2 měsíce. Podle jeho slov Turecko vynaloží veškerá úsilí, aby dohoda byla úplně dodržena. Zástupci 43 zemí na summitu Rady Evropy podepsali dohodu o vytvoření registru škod způsobených Ukrajině během speciální vojenské operace. Maďarský minister zahraničí Péter Szijjártó prohlásil, že Budapešť zablokuje vojenské tranše Evropské unie do Kyjeva, dokud nezruší sankce vůči bance OTP. Národní agentura Ukrajiny pro prevenci korupce oznámila zařazení OTP Bank na seznam mezinárodních sponzorů války. 4. května 2023 rozhodnutí bylo učiněno na základě postoje vedení banky pokračovat v provozu v Rusku. Zatímco se očekává, že utrpíme další ekonomické ztráty kvůli pomoci Kyjevu, Ukrajina je vůči Maďarsku stále nepřátelštější, řekl Szijjártó. Česká republika. Vláda dnes zrušila 9 vládních usnesení z let 1970 až 1982, která dávala Rusku právo k bezplatnému užívání pozemků v České republice diplomatickým účelům. Jedná se o 59 pozemků, mezi které patří byty u velvyslanectví v Praze a budovy v Brně a Karlových Varech nebo rekreační objekty ve Vlkančicích nebo v Jevanech. Krok vlády neznamená, že by ruští diplomaté museli nemovitosti vyklidit. Budou ale muset platit tržní nájemné a také daně. Rusko a Irán jednají o vzájemném zúčtování v jenech. Dnes uvedl místopředseda vlády Ruské federace Alexandr Novák.
Sereš popřel zprávy o své smrti. Americký miliardář George Sereš na své stránce na Twitteru popřel pomluvy o své smrti. Fámy, že jsem měl infarkt, jsou úplně falešné, jsem živý a zdravý, napsal. Serešovy aktivity jsou kontroverzní. O finančníkovi se často mluví jako o finančním spekulantovi. Aktivně se angažuje v politice, jeho fondy byly opakovaně obviňované z organizování změn moci v některých zemích. Samotný miliardář nepopírá, že jeho peníze mohly uskutečnit zejména oranžovou revoluci na Ukrajině v roce 2004 a Euromaidan v roce 2013. Sereš má též vliv na širokou síť nevládních organizací ve 127 zemích světa pod kuratelou Open Society Foundation na prosazování ultraliberálních ideologií a takzvaných otevřených společností, což znamená boj s tradičními hodnotami, jako je národní stát nebo rodina. V Rusku jsou Open Society a Open Society Assistance Foundation of Sereš od roku 2015 uznané jako nežádoucí organizace. Izrael považuje Sereše za personu non grata. Vůči Serešovi se vyhraňuje ostře i maďarský premiér Viktor Orbán. Evropská komise v červnu představí strategii hospodářské bezpečnosti Evropské unie, jejíž cílem bude omezit ekonomický vliv Číny na země společenstva. Vážení milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů, mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.